Ahoj, tady Mára, zdravím u nového videa. Dneska se mrknem na Fusion a jak v něm modelovat. Jako první si ho stáhneme, takže otevřeme si normálně internetový prohlížeč a napíšem tam Fusion 360 Non-Commercial Download. Tak, vyběhne nám Google, pokud máte stejně jako já, a zmáčkneme hnedka tady ten první odkaz. Tak a tady máme Get Autodesk Fusion for Personal Use. Dáme tohle. Tak pokud vám to teďka bude nabízet stránky v češtině, tak zůstaňte tady v angličtině, protože v češtině se nedá stáhnout tahle verze pro to nekomerční použití. Takže tady zadáme e-mail, klikneme na Continue, vyplníme tady svoje iniciály, klikneme na Continue, tak tady zadáme odkud jsme, a tady pro co chceme Fusion používat. Takže dáme třeba 3D tisk a education, to znamená nějaká výuka. Tak zaklikneme, že souhlasíme s podmínkami použití. Pokud chceme dostávat nějaké novinky, což já nechci, tak zaškrtneme i tu druhou možnost a dáme submit. A poté tady na té další stránce klikneme už jenom na Download Now. Tak a tady na té další stránce opět Download Now. A už stahujeme. Spustíme si instalačku, normálně to nainstalujeme, tam odklikáme, co je potřeba, to asi můžu přeskočit, protože já už to mám nainstalovaný. Takže mě to nabízí, že jestli už chci Fusion přímo spustit, tak dám ano. Takhle nějak vypadá prostředí Fusion. Tady, když to budu otevírat znova dokola, tak mi to bude otevírat tady tu obrazovku, to dám close, to mě nezajímá. Jako první si dám nový dokument a tady se mě to zeptá, co chci designovat. Jestli chci part design, co mě zajímá, anebo hybrid design. Vždycky dávejte hybrid design, protože tam můžete měnit tělesa na komponenty. Si ještě řekneme, co to znamená. Dáme create new. Tady si ještě vybereme, jestli chceme milimetry, centimetry, doporučuji určitě pracovat v milimetrech. A dáme create new. Pokud si to budu chtít změnit, zapomněl jsem dát, že to je part design, tak si to přepnu tady a změním z part designu na hybrid a dám convert. Tak, jako první si vytvoříme nějakou skicu. Máme tady nahoře nějaké ikonky, takže dáme tady Create Sketch. Doporučuji ten Fusion mít v angličtině, protože když pak něco hledáte, tak je to určitě dobrý to hledat v angličtině, protože je toho na internetu daleko víc než v češtině. Tak, když klikneme na Sketch, tak si tady vybereme rovinu, na kterou ten sketch chceme nakreslit. A já si dám třeba tady tu rovinu. Tak, teďka tady nahoře máme nějaký modré ikonky a červené ikonky, takže si to postupně projdeme. Jako první tady máme lineu, tou kreslím obyčejnou linku, takže můžu tady začít na tom prostředku, vidím, že se mi to tady ukotví, buď to si to můžu takhle kliknout, jo, když kliknu, tak pokračuju, tady mi to ukazuje pravý úhel, takže v pravém úhlu pokračuju. A teď, když podržím levý tlačítko myši, tak můžu dělat takhle prostě rádius, jo? A zase to uzavřít tady. Jo, teď když to mám uzavřený, tak mi to celý takhle zmodrá. Co znamená parametrické modelování? Já když teďka zmáčknu tlačítko D na klávesnici, tak si můžu označit tady kótu a zvětšit si třeba na 50 mm. Takhle. Jo, ale vidím, že se mi to teďka rozhodilo, protože tenhle oblouk má taky nějaký parametr. Jo, takže já mu musím dát polovinu z 50, což je 25, aby se mi to zase srovnalo, protože to má nějaký vazby. To jsou tady ty šedé ikonky, což jsou tady tyhle vazby. Jo, oni se tvoří automaticky tím, že ty čáry na sebe navazují. Jo, tady je nějaká závislost, že to musí být tangentní tady na tuhle čáru, tady to samý, jo, takže takhle. Můžete si vždycky escapem vyjedu, můžete si vždycky tu závislost
najítím na ní smazat, jo, takhle deletem. A vidím, že mi to celý zmodralo. Když je tam nějaká závislost, dám tlačítko zpět. Tak vidím, že to mám zašedlý, jo. Tak, já si to smažu. Celý si to takhle vyberu a dám delete. Jako další tady mám dvoubodý obdélník. Takže to znamená, že z jednoho bodu do druhého si dám obdélník. A zase můžu Dčkem tady napsat, že to bude mít třeba 50 na 100. Jo? A mám uzavřený. A zároveň to můžu dělat už rovnou. Takže si dám obdélník, tady si napíšu 50, tabulátorem dám na druhou kótu, dám 100 a mám to samý. Tak zase smažu. Potom tady mám kružnici, klasicky. Jo. Potom tady mám nějakou křivku. Křivku uzavírám, potom tady tou fajfkou. A můžu na ní zase navázat třeba lineou. Vidím, že mi to tady udělalo tangentní vazbu. A tak dále, a tak dále. Další v pořadí tady máme mirror. To znamená, že mi to podle nějaké osy, kterou si teďka nakreslíme, přezrcadlí to, co si vyberu. Já si tady dám lineu, podle které se to bude zrcadlit. Jo, dám si tady konstrukční, to znamená, že to není čára jakoby v tom sketchi, ale že to je jenom taková pomocná čára, se vyjedu escapem a teď budu chtít zrcadlit tohle a ten kruh podle téhle osy. Jo? A udělá mi to v tom sketchi přezrcadlení podél tady té osy. Tak dám OK. Jo, tady abych to měl uzavřený, tak už vidím, že mi to tady dělá nějakou takovou nápovědu tou zelenou čárou. A abych to měl uzavřený, tak to udělám takhle. Jo, zase mi to celý zmodralo, to znamená, že ten obrazec mám uzavřený. Jako další tady mám obdélník ze středu, takže tam, kde kliknu, tak tam bude střed obdélníku a potom zase si udělám třeba obdélník 50 na 100. Na 100. Můžu to tady dvojklikem upravit. Tak, jako další, asi tady ještě jednou vytvořím nějaký obdélník. Jako další tady mám kružnici. To je dobrý potom, když upravujete STL, to si ukážeme v některým z následujících dílů, že v STL to máte složený z polygonů. Tak, jak z toho STL zjistit kružnici. Jo? To si teďka jenom ukážem. Jmenuje se to tříbodá kružnice, takže kružnice tvořená pomocí 3 bodů. Jo? Mám jeden bod, druhý bod a tady si dám třeba třetí bod. Jo? Tak, potom tady mám nůžky, to znamená, že si těma nůžkama buď takhle klikem vždycky na tu čáru odstřihnu, anebo když ty nůžky držím levým tlačítkem, tak to podle toho takhle odstřihávám prostě, jo? Tam, kde ty čáry nepotřebuju. Tak, udělám si tady zase obdélník a tady mám nějakou záložku Modify. Tady si můžu dát například offset, to znamená, že mi to od toho obdélníku udělá obrys třeba o 5 mm, můžu používat i -5, jo. Takže teďka, když si to změřím tady pravítkem, tak tady mám 5 mm, jo. To samý tady. Jo, že mi to udělá obrys od toho objektu prostě 5 mm. Když ten obrys nechci dělat okolo celého, ale chci to udělat třeba jenom tady po téhle lince, tak tady odškrknu Chain Selection a udělám zase -5. Dám OK a udělalo mi to offset jenom tady od téhle čáry. Tak, jako potom tady mám nějaký blend curve, to nevím absolutně, co znamená, nikdy jsem to nepoužil. Jo, asi tohle. Dejme tomu. Jako další tady máme filet, to znamená, že mi to zaoblí nějaký roh, který chci třeba na 5 mm. Můžu to udělat buď to tady ve sketchi, anebo potom přímo na tom objektu, je to jedno.
Tak, potom tady máme ještě, vidíte, nějaký šipky pod tím create a je tam daleko víc možností. Když mi tady nahoře třeba chybí polygon, tak si na něho najedu, chci tady tenhle polygon, dám pin to toolbar a zobrazí se mi už tady natrvalo. I když potom znovu otevřu Fusion. Tak a tady si to tak nějak projdem. Midpoint line, to znamená, že mi to dělá takhle lineu od toho prostředka na obě strany. Rectangle, to je ten dvoubodý, to je ten, co máme tady nahoře. Potom je tříbodý, to funguje stejně jak ta kružnice, takže jeden bod, druhý bod, třetí bod. Potom je center rectangle, to máme tady. Pak je kružnice, zase prostě tangentní třeba kružnice, to chci mít tangentní k tomuto a jak velkou, jo? Nebo potom tam mám kružnici, která je tangentní na 3 vrcholy, takže budu mít tento vrchol a tento vrchol a udělám mi to kružnici tangentní. Tak já to tady zase trošku promažu. Jako další tam máme arc, do toho nebudu zabředávat, v životě jsem to nepoužil. Polygon, to se hodí třeba na matice, když vím, že M3 matka má průměr 5,5 těch dvou stěn, tak já si musím zjistit půlku, anebo to můžu rovnou napsat jako 5,5 děleno 2. Jo, takhle. Můžete tady do toho okýnka psát přímo vzorce, jo, nemusíte tam psát jenom rozměry. Většinou pro tu M3 dávám, aby tam bylo u 3D tisku trošku tolerance, tak dávám 5,6. Potom tam ta matka jde zamáčknout kleštěma, takže 5,6 děleno 2. Jo, můžu si to zkontrolovat, že tohle je 5,6. Jo? A nebo tady mám potom polygon, který je tvořený takhle vrcholem zase. Jo? Že to nemám tady od téhle stěny postřed, ale mám to od toho vrcholu postřed. Jo? Takže zase takhle. Jo? A už mi to zachytává zase opět tady na tu linku prostřední. Tak, jako další je tady elipsa a tak dále, co jsem v životě nepoužil, takže tím se asi nebudu ani zacyklovat. Circular pattern, rectangular pattern si ukážem v některých z příštích videí. Tak, v záložce modified, tady jsem taky asi v životě nic nepoužil, takže asi není potřeba. Tak, jako další si projedem tady ty závislosti. Já nejvíc používám asi tu tangentu, paralelní třeba a tak dále. Moc to nepoužívám, prostě vždycky si něco nakreslím, takhle nějaký sketch a třeba takhle. A teď chci, aby tam byl tady zaoblení, tak bych nejradši použil ten filet, ale chtěl bych tam třeba zaoblení s kružnicí, která má průměr 10 mm. Chci, aby byla tangentní k téhle čáře a zároveň k téhle čáře. Jo? Teď si můžu vzít třeba ty nůžky a tady si to smazat. To samé tady a mám krásný zaoblení. Tak, pak je tady nějaký horizontální, vertikální, nepoužívám. Coincident nepoužívám. Jo? Tady třeba ty čáry, jo? Že si udělám takhle jednu čáru o nějaké délce, druhou čáru o nějaké délce a řeknu tomu, že tahle čára bude stejná, teda opačně, že tahle dlouhá čára bude stejně dlouhá jako tahle. Takže mi to takhle sníží. Jo? Tak, co používám třeba častěji tady z těch vazeb, tak si tady udělám nějakou kružnici, dám ji třeba, že bude mít 10 mm, vytvořím si tady další kružnice a teď ne, abych si u nich musel dál psát prostě ty rozměry, tak dám, že takhle a udělá mi to stejnou kružnici, to samé takhle a ta kružnice vidím, že mi to tady udělalo vazbu shadow, že to je stejně velký, jak je ta původní kružnice. Tak potom si můžu ten objekt nějak uzamknout, to znamená, že si mi nebudu moc hýbat. Když si s nějakým objektem hýbat, tak zmáčknu M jako move a takhle s ním můžu hýbat. Jo?
ale ten objekt samozřejmě nesmí být vazbu. Jo, teď nevím, jestli tenhle má vazbu prostě ke středu, takže s ním nejde hýbat. Jo, je uzamčený prostě ke středu. Má tady vazbu, vidím. Jo, kdybych s ním chtěl pohnout, tak tady kliknu na tu vazbu, smažuju a teď už s tím hýbat určitě budu moct. Jasně. Jo? Ale to nějak moc nepoužívám. Takže to je všechno, co se týče tady těch sketchů, co nějak tak používám. Možná mě napadne ještě něco v dalších dílech, ale to jsou takový základy, který potřebujete. Takže teď si vytvoříme nějaký objekt, dejme tomu nějakou krabičku třeba, takže krabička buď to kulatá nebo hranatá, dejme tomu, že bude hranatá, takže já dám, to je asi ten center rectangle, a dejme tomu, že bude třeba 10 na 10 cm, takže 100 na 100 mm. Tak a já ji můžu buď to zaoblit tady tímhle, já můžu kliknout zároveň na další, akorát tady bacha je nějaká chybka, neoznačujte ten čtvrtý roh, ale dejte tady třeba, že chcete mít 5 mm, protože vám to většinou udělá chybu. A ten čtvrtý roh označte až takhle potom. Nebo si to můžu potom udělat, až budu mít vytvořený objekt. Takže jak teďka vytvoříme tu krabičku z toho sketche? Tady dáme Finish Sketch a tady v Solidu dáme Extrude, jo? Nebo zkrátka je proto E. Jo? Jak tu krabičku chci mít vysokou, dejme tomu třeba 50 mm, 5 cm. Dám OK. A doporučuji to zaoblení hran, což je tady, dělat až na konec, až je ta krabička vytvořená, pokud to jde. Vždycky zaoblení a zkosení dělejte až úplně na konci, protože pak vám to tam dělá neskutečný bordel. Tady u toho jednoduchého objektu by to bylo celkem v pohodě, ale u nějakých složitých objektů, když tam začnete prostě dělat zaoblení první, tak se s tím potom nedomluvíte, když to budete chtít třeba upravit. Tak a teďka můžu to jak kdyby vydutit, že si zase tady vytvořím sketch. Takže dám tady Create Sketch a dejme tomu, že budu mít stěnu silnou 3 mm. Takže dám Offset, zase si tady kliknu na Chain Selection, ať mi to vybere celý ten čtverec a dám minus 3 mm. Tak, mám vytvořený další sketch, dám Finish Sketch, teď si zase označím tenhle sketch. Jo, sketche mám potom tady, můžu se dívat, který jsou který. Vždycky, když udělám extrude nebo nějakou akci s tím sketchem, tak mi to kdyby zmizí nebo dělá to neviditelný ten sketch. Tak, další tady mám tělesa, to znamená, že tady mám jenom jedno těleso teďka. Tak a teďka to budu chtít teda vydutit, takže kliknu tady, dám zase extrude a udělám to dvěma způsoby. Buď to jsem si pamatoval, že ta krabička je vysoká 50 mm, takže dám minus 48 a vím, že to mám, když dám ičko, tak to mi zobrazí metr, tak vím, že to mám 2 mm, jo. A nebo druhý způsob, já se vrátím zpět, jo, ještě k nějakému otáčení a tak dále. A když si chci takhle otáčet objekt, tak zmáčknu na klávesnici Shift a prostřední tlačítko myši. Když si to chci takhle posouvat, tak jenom prostřední tlačítko myši a to je asi všechno, co potřebuji k těm pohybům. Teď, když chci, aby to bylo dole 2 mm to dno, tak dám zase Extrude, označím ten sketch a kliknu tady na tu spodní plochu. Tím mi to projede až po tu spodní plochu. A já tady zase napíšu plus 2 mm. Jo? A vím teďka, že tady to dno je 2 mm. Jo? Když si to nepamatuju, jaká to byla výška. Po případě, když tu výšku si chci zjistit, tak dám buď to tady ten metr, anebo ičko jako inspect a kliknu tady na tuhle plochu a vidím, že to mám 50 mm vysoký. Jo? To samý můžu zase zmáčknout ičko. Jak tu krabičku mám velkou, vím, že je 100 mm. Jo? Tak a teďka do ní budu chtít udělat například nějaké přihrádky. Takže si dám
tady tuhle rovinu a dám zase Create Sketch. Nevím, proč mi to nevybralo, nevadí. A budu chtít tady udělat takhle 1, 2, 3, 4 přihrádky. Takže jak to udělat nejjednodušeji. Kliknu tady na linku a tady od prostředka té stěny vidím, že prostředek je vždycky takový trojúhelníček, že už mi to našeptává. Kliknu na druhou stranu a mám to od prostředka do prostředka. To samý udělám tady. Tak, ale teďka to nemá žádnou tloušťku, že jo? Takže já si kliknu na offset a chci, že to bude mít tloušťku například 2 mm. Takže si tady dám, že to chci symetrický na obě strany a kliknu 1 mm. To znamená 1 mm na jednu stranu a na druhou stranu dám OK. Teďka tu prostřední čáru si můžu smazat a to samý udělám tady s tou druhou. Takže dám symmetric, můžu to napsat i tady, dám 1, prostřední čáru zase smažu, buď to takhle deletem, anebo tady těma nůžkama zase držím a mažu. Jo? Dám finish sketch, zase vyberu tady ten sketch. Jo, vidím, že mi to zase zmizelo ty předchozí skeče, můžu si je klidně zobrazit, jo, bych ho potřeboval. Po případě si ten sketch ještě můžu takhle dvojklikem opravovat a tak dále, vrátit se k němu. Jo, dám finish sketch. A teď si pojďme vytvořit ty přihrádky. Takže kliknu tady na to, dám Ečko a dejme tomu, že nechci až povrch, ale že je chci od vrchu třeba 5 mm. Takže kliknu tady na ten vrch a dám -5 mm. Jo? A teď vím, že to mám od vrchu, zase měkký I, teď vím, že to mám od vrchu tady těch 5 mm. Jo? Tak a teď si tam můžeme vytvořit například nějaký zašupovací dvířka. Takže jak to uděláme? Takže my musíme tady oddělat kousek téhle stěny, takže si kliknu tady na tuhle rovinu. Jo, skeče jdou vytvářet vždycky jenom na rovné ploše, nikdy ne na žádné zahnuté a tak dále. Takže kliknu na Create Sketch, tady na téhle ploše, jo, teď tu plochu nevidím. Já si to můžu buď to takhle naklonit, anebo tady dám Section Analysis, kliknu tady na tuhle plochu a projedu si to až takhle, jo, udělá mi to řez. Jo, ty řezy potom vidím tady v těch analýzách. Tak a já tady zase kliknu na to left, aby mi to zobrazilo tady na tu rovinu. A já teďka potřebuji odřezat tady tuhle plochu. Takže vezmu odsud sem, dám finish sketch, zase kliknu tady na tenhle sketch vytvořený extrude a takhle to odstraním. Jo? Teď si chci odstranit ten řez, takže mám tady analysis vlevo a odstraním to takhle tím section. Jo? Tak a teďka chci tam nějaký dvířka, takže já tady musím to takhle vyřezat drážku pro ty dvířka. Takže kliknu tady na tuhle plochu, dám zase Create Sketch a můžu tam udělat takhle pomocí obdélníku, například, že tady to bude 1 mm a nahoru to bude třeba, no, nechme tam třeba 3 mm, ty dvířka budou. Tak a teďka si to můžu přezrcadlit na tu druhou stranu. Takže si tady vytvořím konstrukční linku, zase trojúhelníček, takže od prostředka a řeknu, že tenhle objekt, jo, můžu podržením levého tlačítka to takhle vybrat, budeš zrcadlit podle tady téhle linky. Dám OK a mám to. Dám Finish Sketch, tak vyberu jednu, podržím Shift nebo Ctrl, druhou, dám extrudovat, pokam po tady tuhle plochu. OK. A mám vyřízlou drážku. Ale
teďka, jelikož my to chceme pro 3D tisk, tak tady by byl převis, což my nechceme. Tak si tam dáme funkci chamfer. Jo? Protože kdyby se to tisklo, tak tady mám převis a musely by tam být podpěry, anebo by se to nevytisklo. Takže chamfer dám tady, ale první ještě dám escape a zjistím si, když si to nepamatuju, pro ten chamfer je důležitý, kolik je to odsud posud. Vím, že to je 1 mm, takže chamfer budu dávat 1 mm. Dám si chamfer tady, tady na tu druhou stranu stejně a napíšu tady 1. Jo? Tak a mám vytvořený skosení. Tak a já na to skosení ještě samozřejmě můžu dát klidně i zaoblení takhle. Jo? Kdybych to chtěl, aby tam nebyla hrana. Ale to tam pro dnešek dávat nebudem. Tak a ještě si tam vytvoříme teda ty dvířka nějaký. Takže klikneme zase tady na tuhle plochu, dáme Create Sketch a teď ty dvířka nemůžou být stejně velký jak tohle. Jo, musí mít trošku toleranci nějakou. Takže dáme Offset a nechci Chain Selection, vybereme pokud ty dvířka budeme chtít, třeba odsud a dáme tam toleranci 0,1 mm. Jo, že tak velké ploše to bude stačit. Na tohle už si musíte prostě přijít sami na ty tolerance, zkoušet. Jo, třeba, že vím, že do díry 2,8 za šroubek, M3 a tak dále. Jo. To jsem si prostě musel všechno odzkoušet. Na to asi žádný nějaký rady nejsou. Navíc každá tiskárna tiskne trošku jinak, takže musíte se to vyzkoušet. Tak, mám sketch hotový, takže dám Finish Sketch, označím si to, zase kliknu Edgekem a pokam to chci to až po sem, ale nechci, aby to bylo spojené s tímhle tělesem, protože teď se to dotýká tady téhle plochy, tak já tady musím dát New Body. Jo? A dám OK. Jo? A teď vidím, že mi to vytvořilo druhý těleso. Jo? Takhle. Tak. A já teďka si tam chci udělat ještě nějakou ručku třeba tady, takhle. Takže kliknu tady na tohle, dám zase Create Sketch, jo, můžu si to takhle otočit, abych to měl z lepšího pohledu a udělám si tady ručku. Takže zase vyberu takhle tady Rectangle od tohoto bodu po tady tu stěnu, vidím, že už mi to tady zase zeleným tam našeptává a napíšu si, jak to má být tlustý, dáme tomu třeba 3 mm, jo, že to bude to madlo tlustý. Tak, mám to hotový, dám Finish Sketch, kliknu tady na ten sketch, dám Extrude a že to madlo bude vysoký stejně jak ta krabička, takže třeba po sem. Jo? A mám hotový madýlko. Teďka M-kem si s tím můžu třeba hýbat, když kliknu na Move, anebo tady na tuhle ikonku, tak si s tím můžu takhle hýbat. Jo? A vím, že mi to takhle bude jezdit. Tak a ještě si tam teda přidáme nějaký to zaoblení, jak jsme říkali. Takže já si schovám to druhý těleso a přidáme si tam zaoblení. Takže tady a tady dáme třeba 5 mm. Jo? Tak a bude se to tisknout na téhle ploše, takže do spodu doporučuji nikdy nedávat zaoblení, protože by tam byly obrovský převisy. Vždycky dávejte, když chcete mít dole to nějak skosený, tak tam dávejte skosení a ne zaoblení. Takže si tam dám skosení třeba 2 mm. Jo? Ale zároveň si dávejte bacha, když máte třeba nějaký tenčí to dno, tak abyste tady neměli potom málo materiálu mezi tím, tak si to musíte dát a potom to zaoblení i tady do těch spodků. Jo? To si ukážeme, ještě si uděláme zaoblení tady v těch jednotlivých přihrádkách, takže kliknu tady na tohle a já chci teďka
aby mi to zaoblení souhlasilo, aby to bylo 3 mm, stejně jak ta stěna je 3 mm, tak aby to zaoblení bylo taky 3 mm, jo? Aby to prostě se dobře tisklo. Takže já teďka, když udělám offset, tak nemůžu vybrat tady tuhle hranu, protože ani tuhle, protože vidím, že to tady mám zamodralý, tak já mám funkční sketch jenom to, co je tady modrý. Jo, z toho můžu vybírat. Ale když zmáčknu klávesu P, tak já si můžu takzvaně promítnout ty stěny, které chci. Jo, buď to takhle z vrchu, že vyberu takhle jiný sketch, dám OK, anebo když chci vybrat třeba naprojektovat, můžu si to takhle otočit, zase zmáčknu Pčko, chci tam naprojektovat tuhle hranu. Jo, tak dám OK. Jo, tu teďka nepotřebuji, jenom jsem to uvedl. A já chci teďka, aby to zaoblení bylo ty 3 mm, aby mělo offset tady, aby mělo offset -3. Jo, protože vím, že tady ta stěna je 3 mm. Jo, aby to souhlasilo, aby to bylo 3 mm prostě po celé délce. Jo, takže si to dám takhle postupně všude, -3, -3. Jo, a tady mi to neuzavřelo až do konce. Proč? Protože jsem vybral jenom tady tenhle kousek, takže já musím vybrat ještě tady tenhle kousek, -3, abych to měl uzavřený. Jo? Protože to bere z téhle stěny jenom a už ne tady z téhle. Jo? Takže -3 zase tady. A -3. OK. Jo, já bych si to mohl to zaoblení udělat i takhle jednoduše. Kuš. Já bych si to zaoblení mohl udělat i takhle, že si tady napíšu třeba 1, ale já nevím, jestli je to ty 3 mm prostě dodržený, jestli tam jsou dodržený ty 3 mm. Jo? Kdybych tam dal třeba 2, já nevím, nebo 5, tak už to bude tisknout prostě tady nějaký nesmysly. Jo? Proto jsem to udělal pomocí toho skeče, ať vím, že to je v celé délce, v celém tom zaoblení prostě 3 mm. Takže dám extrude, jo, buď to jsem to můžu vybrat před tím shiftem, anebo si to takhle pak naklikat. Jo, tady už shift držet nemusím. Vidím, že mi to tady ty profily přidává. A chci to odstraním si ten sketch a chci to extrudovat po tady tuhle plochu. Jo? Dám OK. Teď si můžu zjistit, takhle když na to kliknu ičkem, jaký to je rádius. Vidím, že to je rádius 2. Jo? Takže si ostatní ty zaoblení tady všude dám rádiusem 2. Jo? Tak zkontroluji, jestli to mám všude. Ještě tady to nemám. Tak mělo by být. A dám teda 2 mm. Tak, mám to hotový. Tak a pokud si teďka zaoblení i tady, tak buď to můžu kliknout takhle na tu hranu, anebo takhle na celý ty plochy. Mám 2 mm a mám tam všude pěkně zaoblení 2 mm. Tak a ještě si můžu udělat zaoblení tady na vrchu. A to udělám tak, že zase kliknu tady na tyhle čtverečky a vím, že tady ta stěna je tlustá 2 mm, takže tam dám poloměr 1. Jo? A když dám zpět, tak bych to mohl udělat i tímhle způsobem, ale tady pozor, protože mi to udělá zaoblení i na téhle hraně, kterou já nechci. Můžu to takhle udělat, ale když tam tu hranu potom chtít nebudu, tak si musím takhle deletem prostě složitě odstraňovat, jo? A to je to, k čemu se dostávám, proč to zaoblení dělám až úplně nakonec, jo? Takže
proto. Takže to zaoblení chci tady, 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 tady a nebude tím ovlivněna tady tahle hrana. Dám 1 a mám to, jo. To samé můžu udělat tady na těch dvířkách, tady si dám například skosení. Skosení si můžu udělat, kdyby to bylo vysoký, nevím. Jo, když to přepísknete, tak vám to tady vyskočí chyba. Protože to skosení nesmí být větší, než je tady tahle vzdálenost. Takže to bylo, myslím, 2 mm. Ne, asi víc, 2, nevím, můžu si to změřit. Takže odsud sem 2,071. Jo, když to nechci pamatovat, tak tady na to jenom kliknu. Dám skosení tady na téhle hraně a na téhle hraně a dám CTRLové a mám to, jo. Tak, teď tam budu chtít dát nějaký zaoblení tady a tady, vím, že to bylo 3 mm, já si to zrovna pamatuju, takže dám 1,5. Tak a mám takhle krásně zakulacený. Tak a tím pádem mám hotovou krabičku, jo. Ještě vidím, že tady to není zaoblený. A teďka jak bych oddělal tady tu hranu. Jo, když já si dám tady takhle a dám tam 1 mm, tak to prostě neoddělám tu hranu. Takže já tu hranu chci něčím odříznout. A čím ji odříznu? Tím, že si tady ze spoda vyberu, dám Create Sketch a vidím, že mi tady ty hrany, tady ta hrana a tady ta hrana zase přečuhuje. Takže já to musím odřezat, že jo, pomocí tady toho. Takže dám Pčko jako projekt zase, vyberu tohle zaoblení, dám OK a teďka vyberu tohle, držím Shift tohle a zase dám Extrude a vytáhnu to a oříznu to tím takhle. Jo, a mám to pěkně zarovnaný s tím. Tak a ještě si můžu udělat zaoblení třeba. Ne, tady nebudu dělat zaoblení, protože tady by zase byl převis. Takže tady ne. Ne, nebudu to tam dávat. Tak a máme hotovou krabičku. To si myslím, že zase nebylo tak těžký. Tak a jako další si to vyexportujeme. Já to vždycky dělám do 2 souborů. První, tady kliknu na File, dám Export a nějak si to pojmenuju, třeba krabička 100x100. A jako první si to vždycky vyexportuju tady v tom formátu F3D, což je formát dělaný přímo pro Fusion, jo, v kterým si to můžete otevřít a nadále upravovat. A někam si to uložím, takže dám tady 3 tečky, já si to vždycky ukládám zvlášť, mám to na Dropboxu, dám tady Fusion, jo, teď to dám třeba na plochu, dám uložit, ještě předtím, než dám export, tak si tady skopíruju název, dám export, protože ten název si ho to nezapamatuje, takže ať ho zase nemusím přepisovat, tak ho tady vložím a jako druhý soubor si to uložím jako STL, jo, všichni dobře znáte. A dám export. Tak a teďka se určitě ptáte, že mi to uložilo jako STL pro ten tisk nevhodně. Se pletete, protože já tam mám 2 tělesa. A mě to v tom STL taky uložilo jako 2 tělesa. Takže si otevřeme slicer. Ve sliceru si to teda naimportujeme. Uložil jsem si to na plochu. Tak a mám tady krabičku. A jak teďka v tom sliceru to rozdělím na to víko a na tu krabičku. Jo? Ve Fusionu jsem to měl jako 2 tělesa. Tady vidím, že to mám jenom jako 1 těleso. Jo? Samozřejmě tady. Takže já si na to kliknu a ve sliceru, je to ve všech slicerech, máte tady rozdělit na objekty. Jo? Bacha je rozdělit na objekty a rozdělit na části, na parts. Jo? Musíte dát rozdělit na objekty. Jo? Teď vidím, že už tady mám 2 tělesa, já si to odsunu, anebo si tady dám automaticky naaranžovat na podložku. Jo? A vidím, že už to mám na té podložce rozdělený jako 2 tělesa. Jo? Dám sliceovat a vytisknu, to už samozřejmě znáte. Takže takhle.
Takže já vám moc krát děkuju za sledování tohle videa. Pokud jste se dodívali až po sem, tak určitě dejte odběr, ať nezmeškáte žádný další videa tady z toho návodu. Určitě budu rád za like na tohle video, ať vím, že se vám to líbí. Případně mi do komentáře napište, jestli taky děláte ve Fusionu nebo v něčem jiným, jestli v OnShapeu. Já dělám ve Fusionu, protože už to mám tak nějak zažitý, přijde mi to hodně přehledný, třeba oproti tomu OnShapeu, ale je to na preferenci. Samozřejmě to, co jsem dneska dělal, se dá udělat milion jinýma způsobama. Já to vždycky dělám tak, jak mě to nejrychleji napadne, takže určitě mě neberte za slovo, co jsem tady dneska dělal všechno. Jak říkám, jde to dělat i jinak. Ale já to dělám prostě třeba takhle. Jo? Takže díky a zase příště. Čau.